Ahoj, já vás vítám u dnešního videa a v dnešním videu tady pojedeme s autobusem Iveco, myslím, teďka nevím, tohle myslím není Iveco, tohle je myslím Citelis. Kámo, ten volant, to je boží. No dobrý, nebudu obkecávat, vyrazíme na cestu. Tak, jdeme na to. Bum. Budou chtít lístky nebo nebudou? Nebudou chtít lístky, dobře. Ani jeden. OK. Tak. V dnešním videu pojedeme vlastně linku, teďka nevím, to se podívám na další zastávce, jakou linku pojedem. To jsem se nekoukal právě. Ale kouknu se. Bum. Linku jedeme 66. OK, tak. Už nikdo asi nenastupuje, tak zavřeme dveře. Tak. Dobrý. Musím říct, že tenhle autobus se mi taky líbí, jo. Hrozně. Hlavně teda ten volant, ten je superový. Ale celkově i ten Citelis, jo. Ten se mi fakt líbí. Ten je fakt boží. Tak. Haló, jeďte. Chci jet. Jeďte. Mám 15 sekund na to, abych tam dojel, což asi nestihnu. Ach jo. Tak, dobrý. Jeď, ale jeď. Mám sekundu zpoždění. Takže... Tak teďka už 10 sekund. To nevadí. Já hlavně potřebuji dohnat to zpoždění. Už nedoženu. Už asi nedoženu, ale to nevadí. Aspoň, že přijedeme trošku včas. Tak. Tomu říkám vynikající parkování. Děkuju. A jo. Tak lidi, koukejte a učte se. Takhle se parkuje. Tak to jsem zaparkoval teda bombově. Jsem ani nečekal, že tak zaparkuju dobře. Jo, takhle se mi snad nepovedlo zaparkovat aspoň půl roku. Nejmíň. To fakt jako tohle bylo vynikající zaparkování. To se mi teda povedlo. Tak. Dobrý, už se můžeme rozjet. Zas kolona, ježišmarja, jeďte. Čekali na chodce, a jo. To mi pak dává smysl.
Jeď prosím. Mám 3/4 minuty zpoždění. 3/4 minuty zpoždění mám. Prosím, jeď. Konečně, hele. Konečně. Tak, hele, konečně nám vyjel. Protože já musím trošku spěchat, už mám minutu zpoždění, protože jinak to nestihnu. Tak. Dobré, nic tam nejede. Tak. Máme konečnou zastávku. Dneska. Tak. Prosím, doufám, že jste se dodívali na tohle video. Kdyby jo, tak děkuji za zhlédnutí. Pro mě by to bylo dneska všechno. Tak pokud se vám video dneska líbilo, tak určitě zanechte like, odběr. A já se s vámi budu loučit. Tak jo, ahoj.